Nikdy už znovu nezraním malého bratříčka. To ne. Aha. Ze sci-fi schůze? Oh. Spíš ze sci-fi festivalu. Sci-fi festivalu bych to asi přeložil, ale to je jedno. Tohle je strašně krásné, jeho tady tohle co... Ty vole, já jsem ti uřízl ksicht a sežral jsem to. No nic, dámy a pánové, vítám vás u další epizody. Vlastně u druhé epizody, ještě si můžu pamatovat, který číslo to je. U druhé epizody South Park The Stick of Truth. Hry, kterou jsem si kurva dlouho odpíral a teďka z toho mám hotový nerdgasmus. Realisticky simuluje řadu Já ze svou vadou řeči to prostě nevyslovím. Realisticky simuluje řadu gastrointestinálních poruch. Vyslovím, ale musím se na to soustředit. To není moc tipný. Z důvodu tvého... OK, z důvodu tvého tetanu jsem byl stejně přeočkován, jasně. Ráj pro mikroby, jasně. Mohla by někomu vypíchnout oko. No to spíš ninjovská hvězdice, o tom ví svoje tamhle batres. Nějaký jiný fory tady? Ty popisky jsou strašně cool. Balená voda odstraňuje všechny negativní statusy. Vlastně tako, ožvíš kámoš, lektvar rychlosti, to je tvígová, tvígová domácí káva. Lektvar síly. Nic jiného tady není? Není. Zjevně. No, zkusím to ještě venku prošetřovat a třeba najdu něco zajímavého. Máme teďka v plánu co? Aby vás uvedl do děje, tak musíme sehnat Craiga, Toukna a Tweega. Jasně, ty jsou tam někde zalezlí. Já bych to asi... No, počkejte. Mapu bych poprosil. My jsme tady. Asi prvně pořešíme, jo. Tady bydlí Token. 100%, to je ten jeho obrovský barák. Tady... Jo! Já to kurva věděl, že je to Tweekovo kafe. V té minulé epizodě jsem si říkal, to bude určitě Tweekova kavárna, tady ten barák. A bylo to ono. Nejsem zas tak blbej, jasně. A... Jo, Craig bydlí až tady, tak... To první obstáváme tady tyhle dva kokoty a bude... Moment, co to? Kanada? To mi do prdele neříkejte, že Kanada je tak blízko Koloráda. A dokonce tam mají i ty svoje stromy. Vidíte? Kanada. Sice by tam... Potom tam postavili tu zeď Kanaděni ve 20. sezóně. Mám novýho kámoše. You kids be careful now. Výborně, to se bude hodit. Jo, počkejte, tady to ještě nemám vylutovaný. Lektvar rychlosti. Něco jiného, co bych tady mohl pobrat? Nic, dobrý. Čili vidíte, jak nás tak opatrně pozoruje? Hezký, že na mě reaguje. Oh my. I na tohle. Is that Spanish? Oh, Dios mio, to snad ne. Tyhle, paní Cartmanová, neříkejte, že na tohle nejste zvyklá od svého syna, i když já to mám jako dělbuch a váš syn jako skurvený spojenecký bombardování nebo jako izraelská dělostřelba. Čekejte, já stávám víc na vás, abych se ujistil, že to je vážně to, co si myslím. Jo, dobré, 100% to, co jsem říkal předtím, že to je not without my anus. Sorry for my bad English. Co dál? This is the king's room. I don't think we're supposed to be in here. What exactly are you looking for? Patrsy, kurva. Jenom proto, že jsem černej, tak si myslíš, že to tady jdu vykrást. To si kurva fakt myslíš? No, máš pravdu, Patrsy, máš pravdu. Tlustej bobek. Who's that... Jak to bylo do prdele ta písnička? Who's that scootin' on the scooter? To je, jak Cartman strašně, no ne strašně, ale celkem dost sloustl a jezdil na takových těch skútrech pro tlustoprdy. A Token z toho udělal takovou videosérii, která se jmenovala Fatty Doodoo, což byla parodie na, již jak ona se jmenovala, ta malá blďatá piča. Nespomenu si. Ale parodovalo to zase tehdejší situaci. Která hra je dobrá. A já si to musím pamatovat do prdele. Dejte mi vteřinku. Počítejte mi, jak dlouho mi bude trvat, než si vzpomenu od teď.
actor named Russell Crowe. He loves to act, but he loves one thing more: fighting round the world. He fights his directors and he fights his fans. It's a problem no one understands. If there's two things he loves, it's fighting and fighting round the world. Making movies, making music and fighting round the world. Honey Boo Boo. Jo, Honey Boo Boo. Já věděl, že si kurva vzpomenu. Ale zabralo to čas. Jo a ne, mimochodem nedal jsem si alt-tab, to byste viděli, protože k nahrávání používám NVIDIA Experience a ta snímá celou obrazovku, tak ne, nepodváděl jsem. Jen jsem vzpomínal. Honey Boo Boo. Já věděl, že si kurva vzpomenu, nejsem na tom zas tak blbě. A hele, to je ten telefon, se kterým v epizodě Běž bože, běž, část druhá, Cartman volal do minulosti, aby zabránil tomu, aby se dostal do budoucnosti, protože Cartman se nechal zmrazit, protože nechtěl čekat na Nintendo Wii. Jak dlouho, myslím 2 týdny nebo týden? A teď si úplně nejsem jistý tím časovým údajem, ale prostě nechtěl čekat na Nintendo Wii, tak se nechal zmrazit, ale probrali ho až ve velmi vzdálené budoucnosti. Beefcake! Lektvar zesílení. Díky tomu se z Cartmana stala obrovská koule rosolu. Jak to bylo v originále? Ta blbost, v originále bylo beefcake, ale česky bylo svaly, svaly! No páni, já jsem taková bedna, že už ani neprojdu dveřma. No vidě, to je mi odkaz, dvojitá a brada, to určitě tady po tomhle. Beefcake! A kdo je mýval? Je to tlustý prase, je to Cartman v epizodě The Coon. Čekejte, to se ještě schválně mrknu do inventáře. To je v lektvarech, ne? To není v lektvarech? Kdo to je? Tak jsem idiot, teď jsem to sebral, ne? Bo to se ještě, ne, já jsem to nesebral. Já jsem píča. Neuvěřitelný, jo, tady to je. Jo, posilovač 4000, já věděl, že je to ono. Beefcake! A tady z tohohle, kdo je ten špekoun na sněhu, je ten špekoun na skutru? To je, tu písničku zpívá Randy Newman, tu Who's that scootin' on the scooter? Vlastně to v minulosti, nezákonné v budoucnosti. Podepsáno samotným mývalem. Super. Co dál? Je? Yeah? Ty vole, tohle bude zase plný referencí, dámy a pánové. Já jsem si říkal, že tahle epizoda nesmí být tak ukecená, ale to nejde, tohle je prošpikovaný referencama. Jasně, tohle je ten Cartmanův... co to bylo? Jo, CDčko té jeho křesťanské kapely, protože chtěl získat, tuším, kterou tu desku, platinovou desku, dřív než Stan a Kyle, tak si založil s Buttersem a Stoukenem křesťanskou kapelu, protože křesťanská muzika, křesťanský rock je naprosto shitty a jednoduchý, ale i tak se prodává. Jasně, prachy, cheesy puss, jasně, lístky do Super Fun Time, což bylo v epizodě, která se jmenovala Super Fun Time. Cartman chtěl zdrhnout osadnické vesničky, což byl pochopitelně skanzen, chtěl s Buttersem... A ti budu říkat Leopolde, ti nebudu říkat Buttersy, jméno Buttersa se ti líbí, budu ti říkat Leopolde, protože mě kurva skáčeš do mýho geekskýho monologu. Já jsem to přestal. Jo, že Cartman s Buttersem zdrhli právě do Super Fun Time, což je taková... No, Super Fun Time, sorry. Příšerná výslovnost, což je takový zábavný centrum, teda Butters tam nechtěl, ale musel se s Cartmanem držet za ruku, protože to rozkázal učitel, teda rozkázal to pan Garrison, tak tam s ním musel jít. Sada na přežití Breda Pitta, to je zase z epizody World War Zimmerman, která pochopitelně paradovala paradovala film World War Z. Celý to bylo o tom, že jak probíhal soud s... A víte co, já vám to řeknu celý. V Americe probíhal soud s člověkem, který se jmenoval Zimmerman, už nevím, jak se jmenoval příjmením. On totiž udělal to, že byl členem sousedské hlídky a zastřelil Afroameričana a byl kolem toho velký hukot, velký soud, protože samozřejmě afroamerická komunita to považovala za rasově motivovaný čin, zatímco druhá strana toho sporu to považovala za nutnou sebeobranu a soud rozhodl, že
to byla sebeobrana a že Zimmerman je nevinnej. A celá ta epizoda pochopitelně paradovala ten zombie film World War Z kvůli tomu, že v Cartmanově vizi reality, když se soud rozhodl, že je Zimmerman nevinnej, tak se rozpoutá velká černošská zombie apokalypsa, protože se z toho černoši zblázní. Soráč. Já se na ty reference ujete. Já počkejte, někdo mi říkal, že když... Že tady je děsný množství referenc. Ale jo, tady Cartman, jak prodal milionu kopií, tak nedostal platinovou desku, ale mitrilovou desku, kvůli čemuž se hrozně nasral. Tady je ta helma, kdy předstíral, že je psychicky narušený, aby mohl vyhrát... Prostě předstíral, že je retard, aby mohl vyhrát olympiádu pro postižený děti a pochopitelně všechno prohrál. Tady je Evsomo, jak se Cartman snažil napálit Butterse. Jo, tady předstíral, že je Číňan, tady byl v Casa Bonitě. Tady, jestli dobře, jo, tady jsou ty lístky, hlasovací lístky, který Cartman zabavil, aby mohl Obama vyhrát. Pochopitelně tady kuřecí křídílka. Tady, Beefcake, tady to vidíte, Beefcake. Tady je Cartmanová promítačka, kterou používá každou chvilku, protože... promítá nejrůznější fotky, které dokazují jeho zvrácený ideologie nebo zvrácený nápady. A mimo jiné tam promítá i svoje umělecké fotografie, včetně té, na které kouří Buttersovi péro. Epizoda Cartman Sucks. A pochopitelně tady ten jeho kostým. Kostým mívala. Jo, tady jsou ty jeho hadry, které nosí, když si myslí, že je na výši. Beaverdam. Z Beavertnu. To byla taky v jedné epizodě. Jak se ta epizoda jmenovala? S tím, jak tam rozmlátili tu bobří hráz? Ano, to byl ten den, dva dny před popozítřkem, nebo... Ano, já vím, která to epizoda je a ten název je v angličtině i češtině tak komplikovaný, že si ho nemůžu zapamatovat. Co tu máme dál? Jo, tady je... pepřovej spray na medvědy, který Cartman měl, když dělal hlídku na chodbě a tady, jak Cartman dělal, no, vlastně on dělal, napřed si na to hráli, ale potom přímo pracoval jako pohraničník v Texasu, Cartman, to jsou ty jeho hadry ještě s tou hvězdou. No a tady je ten odstřikovač. Kurva, to je dokonalý, dámy a pánové, tohle já prostě žeru. Ne, počkejte, jak se jde pryč, jo, jako. To bych teda kurva řekl, že má spoustu úžasných věcí, teda pro mě jakožto fanouška seriálu, to rozhodně ano. Kurva drát, já mu rozbil auto, to bych asi neměl. Počkejte, co bylo tohle? Ne, napřed mě zajímá tohle. Já jsem z toho vůbec nevšiml, to jsou ty žábronožky. Sea people, to jsou ti mořští lidé, seamen, který Cartman chtěl pěstovat, protože si myslel, že za pár babek vychová vlastní rasu mořských lidí a oni mu poslali žábronožky. Tak to pak hodili paní Csokszondykové do pití a to jí nezabilo, jí zabilo něco jiného, ale protože v sobě měla mekýho sperma, tak se to nějak dalo skřížou dohromady a tady z těch žábronožek pak vznikly skuteční mořští lidé. Na tu epizodu se taky koukněte, to bylo něco dokonalého. Epizoda The Simpsons Did It, česky to už bylo v Simpsonech. To je jedna z nejlepších epizod, rozhodně. Ještě tady, tuším, mě někdo říkal, že je nějaká reference u tohohle. Cartmanova máma je... Ne, Cartmanova máma je ano, skutečná děvka, a tohle je písnička, Kylova máma je děvka. A tohle mimochodem bylo za A ve filmu, ale ještě předtím, a to řeknu až potom. To bylo v té úplně první vánoční epizodě, tady tahle písnička. O panu Henkým. She's a bitch. A teďka po něm skočí pan Henký. To už tam nedali. Ale skočil po něm pak pan Henký. Po Cartmanovi. Nějaká další písnička? Nebo ne? Jo, tohle je ta písnička, jak Cartman dělal
Co to prdla dělal? Jak měl vlastní skupinu, protože se mu zdálo ve snu, že má hudební skupinu, že má boy band, tak to fakt realizoval. Tohle je ta písnička. Fingerbang. Co dál? To je to samé, něco jiného tam nemáte? Nemaj. Fakt ne. Sakra. A jenom mi říkal, že tam toho je víc těch písniček. Čekejte, teda se musím podívat, písničky ze South Parku jsou fakt úplně dokonalý. Já to věděl, že tam ještě něco je. Co to je? Happened to this place, I can recognize it anymore. Jo, to je ta kartonová písnička o... No, minority song. Can't get on. So many minorities. At my water park. Was our end, our dream. Jo, jak kartonovi vadilo, že v jeho akvaparku jsou menšiny a... Měl samozřejmě obrovský problém považovat to za blížící se konec světa. Mimochodem, tady si vzpomínám, že jsem viděl video od nějakého youtubera, který se tady přesně tady tu písničku pustil a říkal si, to zní jako by to zpíval Cartman. Kurva, už nevím, kdo to byl, ale zabil bych ho, fakt. Zabil bych ho. Jako to člověk, který fakt miluje South Park, tohle to považuji za rouhačství, když někdo řekne něco takového. Drž hubu, já se kochám. Spodělá, to bude materiál pro spodělavý skřídky, prachy a... Já jsem si ani nevšiml, že jsme vlezli do postele Cartmanovy máti. O bože, tak ta je vybavená. A on je to dokonce úkolový předmět, tak jo. Víš, nevím, jako je to zvláštní, jako mít tady křížek a tady fotky svého syna a pak se tady po nocích ukájet. Mimochodem tohle je právě z té epizody, jo, pokud vás to zajímá, ta epizoda se jmenovala Peace, tou písničkou o menšinách v akvaparku, jo. A tohle je z epizody I Should Never Gone Zipping. A tohle... Přesně si nejsem úplně jistý, saráč. Tak... O bože, ne. Tak tato tra... This is where the magic happens. Last week, Cartman's mom was here with a few men having a whole lot of magic. She was doing hand magic and butt magic. Kurva matrsi. Ty seš buď skrytej úchyl, nebo strašný degen. Dýmka na krek. Kurva, Cartmanova máti fakt jede do prdele. Tupá paruka, to je spíš tupé, tady tohleto. To jsem myslím říkal v té minulý epizodě, jak tam byl ten nafukovací panák, tak ona ho má ještě tady. To je Antonio Banderas úplně všude, kvadrát. Mlékař. Dildo se jmenuje Mlékař! Bože, ne! Ale jo, beru to všechno. Počkejte, ve své debilitě vybral jsem to tak dobře. Já odsud radši padám, protože tady se musel dít fakt odporný věci. Buttersy, ty jsi kreten. Jo, hele, o tom jsem mluvil. Mořští lidé, to je přesně ten balíček. Cartman má furt ty chlupy, který si koupil od toho kretena, jak on se jmenoval, Scott Tenorman nebo tak nějak. O bože, Cartman, ty jsi taková píča. Vlastně, Cartman měl AIDS, ale pak mu ho vyléčili. Pomocí peněz. Fuj, doufám, že to není použitý. Ano, to je přesně ten tampon, který se strkal tam, co si myslíte, že se strkal. To bylo v epizodě Čirokéské hlasové tampony. Odporná představa. Nic z toho nevypadlo, jak si ještě uděláme něco od McDonalda. Pokud to zhasne, spíš pokud to šplouchne, ne? No, tady to trošičku ujelo. Čekejte, můžu to udělat ještě jednou? Ne, nemůžu, prázdný střeva, chápu. Jak se ještě opláchnem, hygiena je důležitá.
Stejně jako šetření vody, kurva drát. Tak prame odsaď. Východ je tady. Už tu běží něco jiného, počkejte. Jo, to je ten trailer na Not Without My Anus, který se, co to jsem to kurva udělal, to je ten trailer na to Ne bez mé řití, který se objevil v rámci South Parku. Dobré, já myslím, že tady jsme to vyřídili, ale taky jsme tady ztratili přímo neskutečné množství času, ale... Kurva drát, jak teďka Butters promluvil, tak se to měl moc nahlas, jak jsem poslouchal, co se tam ozývá. Výborně, vypadlo z toho něco, se prodá potom. Jo, to mě zraňuje, co? Já to mě zraňuje. Tak dobře, tak tu ještě projít nemůžu, beru na vědomí. Jsem pochopitelně použil klíček a... Jasně, to ví, že jo, Batra si to ví, že jo. Tak mám nějaký... Pozbír je všechny. Chyť je všechny, jasně, chápu. A o, říkáte, jo? Mám novýho přítele. Clyde mi píše, nasr si nováčku, všechno bylo fajn, než jsi to ukázal, to tě sejmu, přísahám. Drž hubu, už jsem ti jednou hubu rozbil, udělám to i znova. Tak počkejte, nemám už náhodou dost přátel na perk? A ne, nemám. No, pěkně děkuju. Dobrý, tak tady už nemám, co bych robil, tak já pojedu dál. Já vím, jak se běhá. Budu zamčený. Ale, kdo to tady bydlí, jestli pak to není pan generál Zmatek. Vy dva hoši to táhnete spolu, já vás znám. To bude potom další hře South Park Fractured Butthole, což je za A geniální název. Za B věřím, že generál... věřím, že generál Zmatek tam bude mít větší roli, tak... Pokud vidíš ve světě objekt, který se leskne, můžeš do něj střelit zbraní na dálku. K aktivování jasně chápu. A čekejte, k čemu je tady tohle? Tyhle Butters si uhni a tohle tebe nechci našít. Na piercingy jsi moc mladý. Aha, takže tohle nic, dobře. Meduzák, hezké. No, které by náhodou v tom byl nějaký loot. Nic tam není. Sorry, to jsem prostě celý já musím zkoumat. Lomek keramiky. Léčí lektvar malý. Dobře. Na čino se bude hodit. To je docela chytý, jak se tady odemyká. Ty mi dělala handicapově předtím, než to bylo cool. Tvá poloha se zobrazí žlutou šipkou, i křičníky označují cíle úkolu, no no shit. Počkejte, já se přesunul? Já se nechtěl přesunout, kurva drát, já jsem prolížil ma... Prděle. A, soráč, ty vole, za tohle se omlouvám, já jsem retard, kurva drát, jsem si prolížil mapu a prostě jsem... Ale hovno. Jsem si prolížil mapu a prostě jsem klikl blbě, no, a se může stát každému. Tak my musíme semhle, sice bych ano mohl použít Timmyho Express, ale nechci, já se chci projít. Ale... Legendární místo, hele, Buttersy, pojď si ma stoupni si. Čelem ke kameře. Víš, co znamená čelem ke kameře, vole? No, dejme tomu. Dobrej, tady jsem si musel vychutnat. Aha, sněhu. Tlak. Nádhera. Počkat. Oni vážně řekli, you came to the wrong neighborhood, motherfucker, to je moje hláška. Tak, hulku do prdele, jak se mi to líbí. Tak, aspoň jsem mu trošičku jebnul do štítu. To je furt... Je, furt trénink, kurva. Yeah,
buddy. That beats. I better wait a turn before I do any more healing. Tvůj kamarád může při tahu použít předmět nebo rychlou akci a poté zautočí. Spíš poté může zautočit, ale okej. Okay. Útok ukončí jeho kolo, tak použij předmět nebo rychlou akci jako první. Chápu, prostě speciální dovednost. Final Fantasy style. Tak jo. Co máme za nepřátelé? Máme dva bojovníky, jednoho dokonce, ten nebude asi pěkně obrněný hajzl. Čekaj, bych to naprosto zkoumat. Jo, ten je obrněný. A pak je tady lučišník a mák. Tohle bych nesunat jako prvního, ale já se k němu nějak nedostanu, co? Kladivo spravedlnosti. Patrz hodí kladivem po jednom nepříteli, což způsobí nasrání. Výborné protibrnění. Kolik to žere PP? 7, atlet 9. Tak já můžu použít jenom jeden útok, protože Butters má málo PP. Ale můžu zaměřit, já bych tak nemůžu na ty dva kurva drát, tak prostě použiju tohle a už smažím tady tyhle dva kretény a basta. Hezké. Prdele, já jsem nedal pozor. Nepřátelské útoky, předměty a tvé vlastní schopnosti můžou aplikovat různé efekty na tebe i tvé nepřátele. Trošku krkolomná věta, ale chápu. Použij obrazovku pro... jasně. Prohledat. Krvácení, no to mě těší. Dostaneš poškození na konci každého kola, sčítá se až pětkrát. Jasně, takže pětkrát dostanu poškození navíc. Skvělý. Magic Cure? Cože? Jo, aha. Chápu. Prokletí odstaněno. No, prostě mě to... Jasně, prostě mě to odstanilo debuffy, chápu. Tak, já bych se měl zaměřit na toho zasraného lučišníka. A ne blbost, na toho maga, protože on jim bude přidávat určitě atributy. 33. 41. 39 a zaštítovaný. 33, pokud použiju standardní útok, tak by to mělo stačit. Jasně, výborně. Kněz. To byl kněz. Ne mák, sorry. Tak, bych měli... A blbost, já už nemůžu používat PP, takže... Léčit se nepotřebuju. Ale, když bych vlastně hypoteticky mohl, ale to už dáme i bez léčení. Tak. Prdlec na to klikl moc brzo, jsem přímo... Ne, kurva, já na to ještě přijdu. Já teď jsem to zvoral, jsem byl nedočkavý, jak zase jsem klikl moc brzo. Tak, ty krvácíš, Buttersy. Držubu za strany hippíku, s tebou se ještě srovnám. Tak. Ty máš kolik zdraví? 41. Takže, luk tě nezabije, ovšem vím o něčem, co tě zabije. Tohle by stačilo, ale já chci vidět, co dělá Jutsu. Aha, no, ne, to neuvidím, protože nedošáhnu. Tak zase, kurva, zase mačkám blbý tlačítka, jsem piča, přímo gargantovských rozměrů. Shalom aleichem, buzerante. Tak, bezva. Ty za chvilku končíš, čura medáne. Tak. Bate se necháme krvácet, ten to zvládne. Výborně, teď jsem to nepostral, konečně. Vítězství. To všechno jsou mi užitečné věci. Technicky. Jo, výborně, už mám Terence i Filipa. Ještě bych mohl dostat ty kvív sestry a bude to úplně dokonalý. Auto na hraní, ale, jestli pak to není to autíčko, co překonalo rychlost světla. Se schválně mrknu, inventář. Spojblivými prsty. A chápu. Se současnými úpravami je na ulici nelegální, pochopitelně, protože v sobě má technologii, ze kterou překoná rychlost světla. Nevypadá to vůbec jako na obol, no pochopitelně. Ano, a tím někteří lidé je pochopitelně míněný Cartman. Ne. Obsahuje klasické hity jako Narodil jsem se znovu včera a Ježíš vypadá sakra žhavě. No abyste pochopili, ono totiž ty Cartmanovy písničky
ty Cartmanovy křesťanské písničky byly koncipované tak, že Cartman si vzal cizí písně a některé slova nahradil slovem Ježíš, takže zpíval o tom, jak si chce s Ježíšem procházet po pláži a jak s ním chce strávit noc a tak. Super. Fuj, s příchutí roznu. Bitevní trofej obdržená z těla poraženého elfa. Já to nebudu prolížet, to by bylo strašně nadlouho. Nebo já to ještě projedu na konci epizody, ok, to bude lepší. Tak, a tady jsme ještě neskončili. Ale, chci si hrát, motherfucker? You wanna play? V tomhle tom počtu mi chcete konkurovat, jo, vy zmrdi. Tak, počkejte, nebo já zkusím 81, 61. Použiju na tebe mačky levé tlačítko myši, tak jo, použiju na tebe židovské bojové umění. To je krásný poškození. Tak počkat, ne, já chci použít tady tohleto. Batrz hodí kladivem po jednom nepříteli, to způsobí nasrání, výborné proti brnění. Počkej, máš brnčo, hajzle? Nemáš brnčo. A vy se nepočítáte jako jedna linie, že ne? Nebo počítáte? Moment. Batrz smete všechny potíníky v řadě pomocí masivního šok poškození. Oni nejsou v linii, čuráci. No to je jedno, tak sejmu toho jednoho. Srát na to. To bylo ostrý. A... Kurva, to byly tři útoky po sobě, tak to jsem teda nečekal, okej. Dobře, on teďka... Jasně, ripoustuje, myslím, že je v originálu. Tak já si udělám to, že dorazím toho zasraného kněze, ještě aby neudělal nějaký puser. Podruhé jsem ho prásknout nemusel, ale to je jedno. Proč ne? Sice to neprosereme, on teďka ripoustuje, tak já nemůžu útočit klasicky. Nemůžu útočit vůbec. Kdo dá, tady vůbec nějak skočit kolo, protože... Já nemůžu nic dělat, nemůžu použít schopnosti, a jak on ripoustuje, tak mě jednu flákne. A zase musím ještě podívat, jestli jde nějak přeskočit kolo, asi ne. Nejde. Co se dá dělat? Nešlo jinak! Si zvýší útok, smrt. Tak, výborně. Perfektní, tak co mu provedeme? Použijeme... No, on ripoustuje, no, tak to nepůjde. Tak použiju Davidův prak a vyřídíme to hezky po židovsku. Shalom aleichem, zmrde! Oho, 60, krása! No někdo blbej den, co? Tak, ještě něco? Ještě nějaký námitky, pánové? No, zasraní elfové, ani bojovat to neumí. Děvka. Ale to je... Nope. A já si říkal, co to mám přes hubu a to je ukazatel. A tady máme Officer Bar Brady, super. Tohle přiložili trošičku blbý, ale OK. Juhu. Stop staring at me. It's creepy. Co? A tohle je taky creepy. Počkej, to je nějaký balíček, nemůžu k němu. Asi nemůžu. Můžu. Jo, ale co? Tohle asi něco, co ještě neumím, si myslím. Tady ty věci nahoře, nebo já nevím, co to je. Juhu, léčivý lektvar. Mezva. Stane užitečné věci. Jde si nějak... Ne, už asi vím, co to je. Já mám pocit, že tady je něco s nějakým UFO vybavením, tak to bude asi ono, tady tohleto. Už nevím přesně, o co go, ale něco s UFem tam je. A počkejte, já potřebuji mapu. Já jsem... Ale hovno, když jsem až tady. To je spousta baráků, který by stali za průzkum. Já se tam mrknu schválně. To je mi obrovský problém. Já jsem Luther. Ale vás znám. Výborně, Centrum Západ. Tohle je matka té tlusté gotičky, Henriety. Jo, je to ona, určitě.
in our little Bradley's class. Yep. I know everyone thinks their child is special, but I really think he is. Jako ano, Bradley je hodně special, protože ve skutečnosti... Ano, protože ve skutečnosti je to Bobul Mentol a má skutečný super schopnosti. Je to skutečný super hrdina, Bobul Mentol. Je, já vám rozfákal nákup. Přátelství má své výhody. He. A ty jsi právě získal první zmáčkni ken k otevření okna schopností a koupím se to máš být. Nemůžu nic. Jo, počkejte, ty perky, jasně, já už můžu perky, super. Tohle bude nadlouho, já si musím všechno projít. Když co na okně perku, vypadněte s tím skurveným nápisem. No jasně, dobře, teď to zmizí. Mám jasně nový přítel. Spoustu mých přátel. Clyde je vyhoštěn z prostoru a času. Nezajímá mě, o jaký ovocný tyčinky se dělají, nikdo si k němu na obědy nepřisedne. A tohle jsem už četl, jasně. Perky, tak, jaký máme perky? Hele, tohle je... Jakmile budu hrát RPGčko, tak se v tom budu strašně hrabat. Zvykněte si na to. Jestli se chcete koukat, jak hraju RPGčka. Tohle je RPGčko. Hehe, let's go, King Kasuru, tak se tu na mono, protect my balls. Dostáváš velmi snížené poškození, pokud jsi kriticky zraněn, to asi ne. Výsměch, vysmívej se nepříteli a uděl dodatečné poškození nasraným protivníkům. Hm? Vlastně. Střelec, tvoje střelné zbraně nyní udělují dodatečné poškození, možná. Pyromen, uděl dodatečné poškození a obdržíš nižší poškození nepřátelům, kteří hoří. Brutální. Urostlý chlapec. Tvoje maximální životy... Tvoje maximální zdraví, to za A, říká se zdraví, ne životy. Životy jsou něco kurva jinýho. Životy se odečítají, když člověk umře. Zdraví se odečítají ještě během života. To jsou jiný kategorie, na to bacha. Na to já jsem pedant, kurva drát. Tvoje maximální životy jsou... To se možná bude hodit, ale... A už jsem bežvíkaček. Okay. Vypití lektvaru ti zvýší útok společně s jeho standardním... Hustý. Bojuj nebo uteč. Tvé útoky způsobují extra poškození, pokud jsi kriticky zraněn. Udělal dodatečné poškození a... Jo, ne, ano, ano, poškození proč... Prokletí na tebe působí o jedno kolo méně. Ještě ten, nech to sklouznout, ještě ten obrázek klouzačky k tomu, to je fakt super. Tvý první útok v boji způsobí, to zní dobře, dostaneš 2 PP, pokud použiješ léčící předmět. 2, to je málo. Uděl dodatečná poškození, jasně, větší poškození proti zhnuseným nepřátelům. Způsobí více poškození omráčeným cílům. Lidožrout, tvoje zbraně na blízko. Dodatečné poškození, geniální. Tvé maximální PP se zvednou o 20. Tohle je dobrý. Lektvar pro obnovení života, aha, nebo společníka vás oživí s plným životem. Jasně, obnovování, chápu, když někoho přivedu zpátky, jak se obnoví s plným zdravím. S plným zdravím. Ale já jsem tady tohleto, protože chci používat magii a tohleto by se hodilo taky, ale na léčení mám Butterset, takže zatím v pohodě. Navíc ještě lektvary, že jo, ale na PP mám taky lektvary, ale na léčení mám ještě Butterse, takže žádný stres. Dobrý, se snažil rozluštit ten nápis, co je tady, ale to asi sídlí nějaký doktor, protože to nejde přečíst, tak... Lent. Jako prázdná bedna, jo, tak dík. Heperský vousy. Prdele, doufám, že kvůli tomu nebudu vypadat jako teplá ryba. No když jsem černý, tak to budu určitě vypadat jako teplá ryba, kurva drác. Neboli Kanye West. Čekejte. Ale tohle prosím nedělejte v realitě, že budete rozbíjet hnízda, ale... Co jsi to řek? Co jsi to řek? Víš, co mi můžeš? Čekejte, nedá se vlézt tady dolů? Schválně, co tu? Jsou tu krysy. To za A. Jsou určitě nebezpečný, se sadím. To nejde rozflákat. To nejde rozflákat.
Těch plavou láhve, když do nich člověk nemůže střílet. No, jasně, tady je zase potřeba to mimozemský zařízení, aby se člověk dostal na druhou stranu. Tady, sorry za střih, já jsem kontroloval, jak dlouho natáčím a zjistil jsem, že docela přetahuju oproti tomu, oproti té stopáži, kterou jsem chtěl mít. Takže tady to ukončím, dámy a pánové, budeme příště pokračovat tady z tohohle místa a mějte se hezky, ať je váš život lehčí než Cartmanová prdel. Nebo ať váš život není těžký jako Cartmanová prdel. Obě tyhle fráze dávají smysl. Já, ta se ti líbí, co ty kurva?